Ahoj, tady je Rajneesh, já vás vítám u siderického kompasu na měsíc únor roku 2019. Jsem rád, že se tady opět setkáváme. Mám tady už připravené anděle Vězného Avalonu, což je sada karet, kterou jsem vyrobil několik let nazpátek, ale velmi rád s ní pracuji a teď, než jsem zasedl, tak mi chodilo, že bych možná mohl něco přečíst, že to je možná zajímavé poselství pro někoho z vás. Anděle Hvězdného Avalonu nás učí něco o načasování. Věci se vyvíjí sami od sebe a když ustoupíme, můžeme být svědky zázraku. Tak, jako nás vedou v dětství rodiče, v dospělosti to mohou být andělé. Nedostatek pravidel v životě rodí slabost. Aby ve vašem životě zavládl klid, je potřeba přijmout sílu. Takže možná dnes, když tady budeme tahat kartu Anděle Hvězdného Avalonu pro vás všechny, kteří se teď dívají, která je společná pro všechna znamení na ten měsíc únor, možná to z někomu z vás pomůže přijmout právě kus té síly. Tak se pojďme na to podívat. Jaká je to oblast, kde tu sílu máme přijmout? Tak... Je to vůbec možné? Vypadl nám tady Zamakiel. Já se sníju, protože právě včera jsem Zamakiela vytáhnul ve zlatém kartopádu. Takže ho tady máme opět. Možná je to upozornění, abyste si na mém YouTube kanále překlikli o video dopředu, podívali se na zlatý kartopán, kde o Zamakielovi povídám trošičku víc dopodrobna. Pravdou je, že Zamakiel, tak jak řekněme, má poselství, je reverzní vůči tomu zlatému kartopádu. Takže když jsem točil ten zlatý kartopád, říkal jsem si, no dobře, tak jaké informace dostanou, až Zamakiel přestane v lednu působit? Jak to bude pokračovat dál? Tak zřejmě, tím, jak skončí leden, tak ten Zamakiel zvolní, přestane být tím chytákem. My jsme si tu cestu prošlápli, a tady už navazuju na to, o čem jsem hovořil ve zlatém kartopádu. My jsme si tu cestu prošlápli. Na chvilku jsme odložili tu radost a řešili jsme nějaké věci účelově. Teď přichází moment, kdy se můžu začít trošičku radovat a uvolnit se do toho roku a začít si tak jakoby pokukovat po té zábavě. Možná už teď začínám být trošičku neviditelný. Ostatní se začali také víc starat sami o sebe. No a možná teď v tom únoru nastane ten čas, kdy se začnu porozhlížet trošičku i někde jinde, co bych mohl udělat jinak, lépe, nebo pokud by mě něco jiného bavilo. Zdá se, že my jsme do toho roku 2019 vstoupili možná až trochu s přílišným, řekněme, zastavením, jako kdyby jsme skutečně měli obě nohy na brzdě a ten Zamakiel nám teď v tom únoru dává konečně svolení si tak jakoby tou cestou už jenom jet, užívat si to ne přehnaně rychle, ne přehnaně pomalu. Dává vám to smysl? A je to teď společné pro všechny znamení. Já jsem také říkal u toho Zamakiela, že je důležité vytvořit tu cestu, po které pojedeme. Takže my se tady vlastně v siderickém kompasu podíváme na to, jak se bude vyvíjet ta cesta, odkud kam se vlastně bude vinout. Takže to bude takový, řekněme, vhled napříč rokem 2019,
19, jo, co můžete tak jako očekávat. A samozřejmě, pokud byste chtěli vědět konkrétně, jo, k tomu svému znamení, co vás čeká v roce 2019, od toho vznikly koncem minulého roku tarotskopy na tento rok, takže můžete mrknout i na ně. Tady to spíš ale cítím jako na věc nějakého vašeho záměru. Jo? Máte něco v plánu, nad něčím uvažujete a teď si to chcete jenom tak jako vyšperkovat, nebo si to chcete okořenit. Jak si to chcete pomenovat, je to na vás. Tak jo, tak se na to mrkneme. Pojďme na to! Milé rybky, já vás srdečně zdravím, tady je Rajneesh, vítám vás u vašeho siderického kompasu. Budu tady chvilku míchat karty, ladit si na vás, na planety, na váš záměr. No a mám tady duchovní pomocníky, pijavičky, které nám pomůžou trošičku očistit ten váš záměr. Tak, mrkneme na to, co ty karty tu pro vás přechystaly. Můžete se na to naladit spolu se mnou. Můžete mít nějaký svůj vlastní vhled nejdřív. Ale musím říct, že se tady točí hodně kolem peněz. Jo, je tady nějaká velká ztráta, kterou zažíváte. Ta ztráta je nějakým způsobem oprávněná, ať už karmicky, anebo soudně. Máme tady tu spravedlnost. Takže tam vlastně můžete cítit klid kolem té ztráty, že kolem toho nemáte paniku, dalo se to čekat. Jo, musím něco splácet, možná platím alimenty, možná nějakou pokutu, jo, za něco, co jsem udělal špatně. Možná, že to někdo v mé rodině dělá, možná můj partner má nějakou pokutu, nebo je tu nějaké splácení dluhu. Takže jestli tu máte nějaký záměr, tak je to, jak ten rok 2019 přežít finančně a zároveň se z toho nezbláznit, zejména v tom vztahu se jako kvůli tomu nehádat a spíš vytvářet nějakou pohodu. Chodíme, že vlastně vaším převládajícím pocitem v tom roce bude, že já nemůžu vlastně pustit peníze z ruky. Jo? Nemůžu si dovolit spoustu věcí koupit, a zároveň nemůžu si peníze ponechávat. Já je vlastně musím dávat pořád do oběhu, protože tím, že bych je držel v té ruce, tak bych o ty peníze vlastně přišel. Že já musím nějakým způsobem rozumně, a to je to slovo, rozumně investovat. Tedy já musím mít záměr, do čeho ty peníze vložím a kde ty peníze rozmnožím a kde mi ty peníze něco přinesou. Jsem na to sám. Nikdo mi v té záležitosti nepomůže. Jo, nemůžete tam spoléhat na to, že vám někdo půjčí, že vás tam někdo založí. Ne, vy ty peníze nějakým způsobem musíte vzít, nějak je použít a doufat v to, že to, do čeho jste je vložili, vám pomůže ty penízky znásobit. A teď pozor, ne ještě jako rychle, že v tom hraje roli dlouhá doba. Spravedlnost, 11 měsíců třeba, jo? 11 let, taky možnost. Ale rozhodně to nebude 11 dnů. Jo, tak rychle ty peníze nerozmnožíte. V tom případě byste o ty penízky přišli. Data. Tak, z hlediska té karmy,
tady máme data, tak se na to tady mrkneme, co nám to přináší. Nebo vám, co vám to přináší. Je třeba udělat vědomé rozhodnutí. Je třeba použít vnitřní oheň k vysvobození, oproštění cesty od zbytečných překážek. Je třeba zažehnout a spálit vše, co ti stojí v cestě. Pro některé je tu doporučení udělat pořádný úklid a zbavit se nepotřebného i ve fyzické rovině. Ještě se podíváme trošičku na rodinu. Jasné světlo přinese do rodiny až vzdělání. A je třeba, aby někdo v rodině dostudoval, dosáhl určité mety, která rodině zajistí energetický vzestup. Do té doby bude rodina strádat duchem, slabosti a malomyslnosti, takže tam je nějaká výzva. Takže třeba ty penízky investované mohou být do vzdělání. 11 let projít nějakým cyklem nějakého vzdělávání, čemu se naučit, co vlastně mě pomůže. Takže to může být třeba dobrá informace pro ty, kteří chtějí v tom roce zamakat sami na sobě. Data. Ty mi říkají, cílem mého vzdělání jako nemůže být sebepoznání v tomto případě, pokud byste třeba nebyli terapeuti, jako zase. Ale chodí mi spíš nějaké vědomosti, nějaké know-how. Ještě mi tady úplně chodí, že ty data teď mi připomínají vlastně luk a šíp, který vystřeluje tady ten čarostřelec. Takže je to o skutečně zrychleném vývoji jako toho člověka. Jo? Hodně se toho naučím v nějaké krátké době. 59 měsíců. To je taky pro to vzdělání dost krátká doba, když se tak vezme. No, takže vzdělávání je to gro. A ještě mi chodí nastudovat si zákony. Jo, jestli nechci projít znovu tou zkouškou, že zase něco nebudu vědět a zase budu muset platit. Nevím, chodí mi tady penále, jo. Nějaká finanční negramotnost trošku. Nevím, jak nějaké věci fungovaly a dojel jsem na to. Zajímavé tady je, že jsou tu... že tady je nějaký muž. Muž, který mě jako, vás jako ženu, pokud jste tazatelka, může na vaší cestě podporovat, ale dělá tak z nějaké určité vzdálenosti, jo, že ten muž dojíždí někam daleko za tou prací a pak je tady cítit u něj obrovská únava. Máme tady dvě karty pro spánek vedle sebe. Jo. Tadyhle máme spícího pana Rohlíčka v křesle. A tadyhle máme spícího pana Rohlíčka na masážním lehátku. Jako dovolit partnerovi spát a spát, nic po něm nevyžadovat. Protože všechno svoje úsilí vkládá do vydělávání peněz. Možná proto, abyste vy mohli studovat, nebo žít v poměrech, ve kterých žijete, nebo... takže jestli tady mají ty karty teď něco jako očistit, tak je to i trošičku vaše nějaká nespokojenost v tom, jak to v partnerství máte. Nevědomost. No to tady celou dobu vlastně je. Jo? Nejsem si něčeho vědomý. Ale pozor s tím, jako kdybyste nic nemohli udělat. Jo? Ta nevědomost je výsledkem tady. Mořská víla. Je princip nahoře. Je potřeba mnohem víc fantazie do toho každodenního života a zároveň z něj neutíkat. Duchovní poklady, uvědomovat si, co je duchovním rozměrem celé té vaší situace. A teď se ještě vrátím znovu k tomu symbolu data a přečtu vám něco.
Je třeba pochopit, že smrt může být vysvobozením z koloběhu utrpení. Už si nevystačíš s pohledem na život, který je poněkud jednostranný a duchovně nadnesený. Musíš pochopit, že pro některé lidi je smrt skutečným vysvobozením. Dokud tak neuděláš, budeš nucený odcházet z míst, kde bys jinak rád zůstal. Nechte to pracovat. Tak, rybářské sítě. Jako syntéza, ať dělám, co dělám, víc se do těch věcí zamotávám. A výsledek je nevědomost. Takže je vidět, že ten bod A a bod B je od nevědomosti k získání nějakých vědomostí. Nebo začít žít nějakým způsobem víc vědomě, víc ty věci zpracovávat. No, musím říct, že je to takový těžký, jo, že to nemáte úplně jednoduchý. Podíváme se na tři kroky. Jednoduchý kroky. Doufám, že budou jednoduchý. Tři kroky. Co vám pomůže? A mimochodem na to, že jste ryba a máme tady rybářský sítě, nic moc, co? Nic moc. Podej ruku jako první. Proč stavíš sebe do stínu a druhé do světla? S někým zápasíš, ale ten druhý to není. Jo, že tady můžete mít vztek na partnera, že nic nedělá, že vám s ničím nepomůže. No, můžete se zlobit, je to na vás, ale zápasíte se sebou, ne s ním. Proč stavíš sebe do stínu a druhé do světla a vice versa? Proč stavíte sebe do světla a druhé do stínu? A to samozřejmě může být tak, že sebe stavíte do světla, partnera do stínu a potom nějakého jiného muže stavíte do světla a tím partnera do stínu. Jo, zkuste si to tam takhle profiltrovat tím svým životem. Podej ruku jako první, nečekejte, že vám někdo podá ruku dřív. I co se týká třeba toho usmíření, jo, v partnerství. Buďte vy ti, kteří jste jakoby duchovněji dál. Jo, tady si to duchovno můžete dovolit v tomhle tom smyslu. Tak, takhle, milé ryby. No, tak vám držím teda pěsti. Ať se z toho pěkně vymotáte. Pa, pa, pa. Těším se příště.